Šéf, jako je dneska, jsem už dávno neměl. To tady očomíte. Hejte si hostu, ať se něco vytočí. Každý tady sedí a jedním pivem a cucá to celý večer. Hrm toto. Když se ohni a zastavíte na kapu něco. Ať jsou do nálady. Těžko dělat náladu, když nejsou. Dokud jsou, tak musí zůstat tady. Hospodě, no koukej, abych ti nemusel pomoct. Na mou bílou loď budu tvůj lodivod do modrých tropických vod. Nejslačí kout v hloubi modrých vod, na lodi budeme plout. Nejslačí kout, vítr až bude dout, nemůžeš nikdy zapomenout. To se podívej, ne? Tak jsem tě přece našel, co? Děťátko. Myslela si, že se mě zbavíš, co? A kde pak? Kde pak? Máš smůlu, co? Slesejte čestek a nese! Pane, v mém podniku netropte žádný výtržnosti. Poslechni ty, patokáři, koukej ma za otěla, jo? S tebou nemám žádný diskurs. Ale frajerinka bude se mnou. Že nebudu! Cože? Cože jsi řekla? Nepůjdu! Nepůjdeš, co? A ty nepůjdeš, co? A ty nepůjdeš, co? OK, mazat! To myslíš? Že jsi provedl nějaký hrdinství? Co se do toho mícháš? To je moje holka. Musí strouhnout, kdy budu chtít. Ať prší nebo je hezky. Strouhneš! Thank you.
hvězda jde na konci stožáru spát. Ví Johnny, že život má rád. Houpá jen nohama, kouří svý Havana a myslí na sobou holku v Panama. Na pána je v Panama sama. Má milá je hvězda, má bílá, má tvrdou postel a měkej klín. Budeme spolu pěstovat rozmarín. Má pána je v Panama sama. Má milá je hvězda, má bílá a možná za rok, za měsíc nás budeme s mojí milou spát. Jde do práce. Je dnesky miláčku. Ještě je dost času, tak zavři očička a spíkej. Ano, tatíčko. Tak. Co pak je, miláčku? To je jistice. To mne tati nepočí a pustí ne. Bolí tě něco? Co? Bolí? No, tatínek je u tebe, no, miláčku. Co pak je? Hajni si hezky, tak. No. Tak. Hajni, Jáčku. Lečna si bude muset zvykat asi na vstávání, poněvadž já ji tady už nepotřebuju. Policii si na krk nezavěsím a kvůli nějaké ženské hosti z podniku si nevypudím. Bělej, pokoj musíme jít volej. Láska.
ti lhát, že jsi jenom u mě poznal, co je to láska. Kdyby se zbyl, nenarodil, nemusel zpnutit. Co je ti, holčičko moje malá? Bolí mě hlavička. Byl tady lékař? Čekám ho každou chvíli. To jsem rád, že jste přišel. No, tak se podíváme na našeho pacienta. Tak co pak je tí? Ručičku. Hezky. Ukaž pusinku. Otevři. A řekni A. A. Dobře. Zhluboka dýchej. Zataj dech. No, lehni si hezky. No vidíš, ty jsi docela rozumná holčička. Dosud se dá těžko říci, co se z toho vyvine. Horečka je sice vysoká, ale prosím vás, dnes má dítě 40 a zítra ráno je zase chlapík. Obavy prozatím nemějte. Dávejte mu každé 2 hodiny křížový obklad a tento lék každou hodinu. Ráno se přijdu podívat, jak je.